Ahoj lidi, jdem natáčet Brawl Stars. Ahoj. Je tady můj bratranec, budeme dua, takže A připojovat se na sebe nebudem. budem. Jo? Jo, tak ale musíš se mi to načíst. Jo, jsem tryharder Když to tam máš Brawl tohle. Stars. Jsem tryharder a prostě jo, jdeme hrát. Moc mě to baví a můžete napsat do komentářů. A můžete se mě připojit, jo? Jo, ukážu moje brawlery, víte co, prostě 63 brawlerů. A když si mě chcete připojit, tak Honza, ale takhle jo. Já si samozřejmě vezmu Crowa, hitu 15 rank, takže dejte like, odběr a jdeme dua. Dua. Ready. Čekat. Nebo napište do komentářů, jestli si mám vzít Fenga, Baza, Crowa, Mortis. A nebo jestli Leona, tak bude 200 500 lajků. Že jo? Na to ne, třeba 20 lajků by se tady hodilo. 20 lajků. 20 lajků se hodí a jdem na to. Jdem na to. Hej, a když tohle rozklikni to. Ne? To je jenom kamerka. Takže hrajem, jsou tady totální boťáci. Jo, nemám tady žádný rank, protože rankedy nehrají. Ale na svém novém telefonu mám Diamond, takže Jo. Hej, a proč to tam máš takhle, jako když to nahráváš? ne. A tak to je. A hrajem tak. Daj! Au. Jovaj. Au, jovaj. Dobrý, Honzo? Já umřel. Neva. Tak ale teď půjdeme knockouty. Půjdeme knockouty. Ale vezmu si asi toho. No, Hele, já mám tady třeba melodii, jako. A za mě, nebo nemamí, ale budu jí mít tam. A tady můžete vidět z rankedu Dynamika. Přijde vám strašně hezký, že jo? Věř z toho. Nevím, ukazuju Dynamika. já jsem jim to ukázal. Mám se dát Shelly, nebo tak asi si ji dám. Já dám ready. Dám si Shelly. No, tak a můžem. Dám. Doufám, že vyhrajem. Bravo. Já hraju si pak Roblox. Hele, ještě budeme večer možná natáčet. No, ještě večer budeme natáčet Fortnite. No, Fortnite a Roblox. Jo. No, mám prostě. Strašně. Tyhle. Pepo, nebuď prostý. Ano. Kurník. Jau, body, mami. Paninkej. Do prci. To bude bolet ještě víc. Tak, hodíme tam bombu. A když jako bude to robil taky zprostej. Dead. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16. A kdybyste nevěděli, tak chodím do druhé třídy. A kdybyste nevěděla, tak chodím do čtvrté. Wow. To jsem pěkně nevěděla. Když jsme byli. Můžu vám ukázat dobrýho Brownderka. Ukážu mýho kámoše, mýho bratrance,
tady ukazuju brat tebe. To je. Tak a jdeme si dát asi, no, já si nám asi Mortisa. No, počkej, já si na taky. Quick, Tintrar! Ty vole. Ty vole. Takže oni to vidí i na telefonu, oni to mají na mým telefonu. Jo. Já papadáp. Vezmu si asi Groma. Mortis Ringaraku. Mortis Ringaraju. A takže jdem na to. Pardon, jestli jako se vám video nebude líbit, nechcem žádný hejtry. Nechcem hlavně. Protože je to jako neslušné, a kdybyste vy třeba natáčeli, byste taky nechtěli, aby vás někdo... Ale já natáčím třeba poprvé s bratrancem, jo. Jsem chtěl se natáčet. No tak aspoň natáčím jakoby takhle, no. Takže prosím vás, tady je 200 lajků. To by se hodilo, že jo? Jo. Ale to tady nebude. Tak 30 lajků, stačí 30. Nebo 20 lajků. Kurně. Zítra dáme další video a to bude lepší. Ale dáme poslední hru a budeme tomu bohužel muset končit. Jo, že pak půjdeme do skate parku. Nebo se podívat na fotbal a pak na skate park. Jo. Tak já si jdem tady dám rádi. Ty máš megabox? Hej, ukaž to lidem. Hele lidi, koukejte, jakýho má krásnýho. Ještě když byly megaboxy. Krásný, viď? A teď dostanou bídu, protože záderila megálně umem. Takže A já dostanou zabola. totální bomby. A oni ode mě, že já zabola, fakt umím. Hraj. A jestli si říkáte, že tohle video je zase tak zklamaný, jo? Jako fakt neumím. Prostě my poprvé natáčíme. Takže jako co si myslíte? Jo, jakoby ne poprvé, ale po druhý, ale poprvé se mnou natáčí s nějakým kamarádem. Že jo, Honzo? Kolikátý tohle je vůbec video? Druhý, čtvrtý?